ještě konec, to už se ale nemrší, že to bude dolů. Zrovna, protože to větě. No, ještě se to chvilku točí, ale už to je úplně. Je to tak jenom tak houpe. Jo, no, ještě hlavou dolů, no. No, mám to hlavu. Už se to stečilo jako na prvnou. Mám to hlavu. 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 Ty vole, ale půjdeš na to 23. A já už se točím, jo. Už já už se to netočím. Už se stojí na místě. Už se to tak dolů, jako na hlavu. A už to nejde dolů. Už jsi tam tak trochu naležel.